jakary, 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 jakary. Běží vstříc dobrodružství, vždy je rychlejší jako stín. Jakary a malý bles, jakary a malý bles. Pomáhá svým kamarádům, z prérie všem zvířatům. Jakary, jakary, jakary. Velké hnízdo. Svěšené ucho, chytej! Ten bizon bude můj, havrane. Co tu děláš? Hledám. Ty jsi něco ztratil? Můžu ti pomoct? Ne, já hledám. Hledáš? A co? Odpovědi. Au! Pomalý kroku. Au! Proboha! Co to děláš? Chodím tu dokola. Přestaň tu kroužit, k ničemu to nevede. Jsi si tím jistý, jakary? Kruhy mají pro nás v Siouxi velký význam. Jaké kruhy ty, který víš? Nevšiml jsi, že na kruhy tu narazíš na každém kroku? Podívej se na ty bubny a na ty kroužící obruče. Tenhle tanec znám. Je to tanec slunce a měsíce. Ano, máš pravdu. Jedna z obručí je symbolem slunce, druhá měsíce. Buben má také tvar kruhu, stejně jako lapače snů. Podívej. Sedíce v kruhu činíme i společná rozhodnutí. I naše týpí mají kruhový tvar. Vidíš? Každý z těch kruhů představuje jedno týpí. Všude samé kruhy. Měl jsem je před očima, ale neviděl jsem je. Ale proč zrovna kruhy, ty, který víš? Odpověď na tvou otázku leží ve velkém hnízdě. Jdi vysoko do hor a najdi ho. Velké hnízdo. Ale jak ho mám najít? Hory jsou rozlehlé. Běž, jakary. Pak se vrať a řekni mi, co jsi tam viděl. Velké hnízdo. Ten, který ví, nikdy nemluvil tak tajemně. Hej, malý blesku. K tvým službám, jakary. Co bys řekl malému výletu do hor? Ja. Je. Ja. Orlí hnízdo, vraní hnízdo, sový hnízdo. Je tu spousta ptáků. Kdybych aspoň tušil. Ten, který ví, nic víc neřekl. Velké hnízdo je v horách. Vůbec žádnou další nápovědu mi nedal. Pro začátek to stačí. Až tam budeme, někoho se zeptáme. Velké hnízdo? Pro koho? Pro vás dva? Haha, bože můj, to jste to vlastně ta ptáky. A co je v tom velkým hnízdě, poklad? Hej, prozraďte mi to! Proč se na to ptáš mě, co pak nevíš, že losy si hnízda nestavějí? Ty jakary! Au! Podívej na tu silnou větev. Hnízdo a pěkně veliké. Možná je to to, které hledáme. Podívám se.
Opatrně, jakary. No. Kdo se mě opovažuje budit? Moc se omlouvám, moje chyba. Zmiz odsud. Já hledám velké hnízdo a... Děkuju. Co se stalo? No, špatné hnízdo. Zapomněl jsem, že dikobrazy nikdy šplhají do korun stromů. Zmizme odsud. Rychle. Tak rychle zas ne. Vážně, bolí mě záda. Skvělý začátek. Jakary, všiml jsi z toho ptáka, co je na obloze? To je velký orel. Určitě. To je nápověda, kterou hledáme. Velký orle. Jakary, věděl jsem, že to pochopíš. Doufal jsem, že nám pomůžeš. Já jsem tvůj totem, tvůj ochránce. Když mě potřebuješ, dozvím se to. Pak víš, že hledám velké hnízdo. Našel si ho, Jakary. Velké hnízdo je tu. No, nerozumím tomu. Máš ho přímo před očima. Musíš se naučit dívat. Naučit se dívat? Jak to myslíš, velký orle? V pořádku? Tyhle bílé kameny jsou tak zvláštně rozmístěné, jako by v tom byl záměr. Promiň, malý blesku, ale musím se podívat z výšky. Od toho jsem tu. Výborně, jsi na správné stopě. No tak, co vidíš? No, všechny ty kameny tvoří velký kruh. Přesně tak, Jakary, našel si posvátný kruh. Je tu od nepaměti. Je to dílo velkého ducha? Ne, ty kameny sem položili předkové Siux. Mají být poselstvím moudrosti. Ale co to hnízdo? Kde je? Posvátný kruh a velké hnízdo jsou jedno a totéž. Brzy pochopíš, Jakary. Vezmu tě sebou na magickou cestu. Teď zavři oči, Jakary. Bude to zajímavé. Zavři oči, Jakary. Velké hnízdo. Našli jsme ho. To je úžasné. No! Není se čeho bát. Tohle je můj domov. Žádný strach, malý blesku. Jsme pod ochranou velkého orla. Můžeš nám vysvětlit to o těch kruzích? Na matce zemi, stejně jako na obloze, se všechno pohybuje v kruhu. Podívej. Slunce neustále opisuje kruh. To platí i o měsíci. Slunce i měsíc jsou kulaté. Lidský život také připomíná kruh od dětství k dětství. Nic neumírá, všechno se vrací do života. Proto mají TP Siuxů tvar kruhu, jako ptačí hnízda.
Příslušníci kmene se tu starají o své potomstvo. Už rozumím. Všude jsou kruhy, protože vedou Sioux s životem. Proto ten, který ví, chtěl, abych to tajemství odhalil. Přesně tak, Jakari. Naši předkové vytvořili posvátný kruh, aby nám to tu navždy připomínali. A proto ve vesnici narazíme na kruhy na každém kroku. Tvoje hledání je u konce, Jakari. Můžeš se vrátit do vesnice a říct, co jsi viděl. S Bohem, velký orle! Díky, že jsi mi prozradil to tajemství. Je příjemné cítit pod kopyty zase pevnou zem. Tak co, našli jste to hnízdo? A co ten poklad? Našli jste ten poklad? No tak, řekněte mi to! No, Jakari, tak co? Zdal se být sám na sebe hrdý, krutý brko. Ale nic víc nedozvíme. Ha, napřed se nám všichni smáli a teď by se chtěli dozvědět co nejvíc. Jsem moc rád, že velký orel ukázal velké hnízdo i tobě. Já taky, Jakari. Nikdy na to nezapomenu. Určitě nás vzal oba, protože jsme přátelé. Kdybych ostatním koním řekl, co jsem zažil, nevěřili by mi. Koník v hnízdě. Jsme u vesnice. Drž se pevně, Jakari. Wow! Na českém znění spolupracovali Robin Pařík, Jan Rimbala, Tomáš Juřička, Bohdan Tůma, Zdeněk Mahdal, Mirka Součková, Kristýna Valová, Robert Hájek, Jan Maxián, Miloš Vrána, Leoš Lanči a Zdeněk Podhůrský. České znění pro Minimax ve studiu ProTime vyrobil Sapo SRO 2009.